Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. My jsme si vědomi, že 1. září je samozřejmě na prvním místě spjato se zahájením školního roku. Nicméně myslíme si, že téma screeningu a záchytu zhoubných nemocí je minimálně stejně důležité, takže věříme, že naši veřejnost zaujme. My jsme opakovaně již vaším prostřednictvím informovali veřejnost o tom, že včasný záchyt závažných onemocnění, prevence nemocí patří mezi priority Ministerstva zdravotnictví. Myslíme si, že tomuto tématu by měla být věnována minimálně stejně taková pozornost jako záležitostem spojených s financováním zdravotnictví, a proto jsme pro vás připravili, myslím si, zajímavé informace týkající se nového národního akčního plánu právě se zaměřením na screening. Myslím, že bych nosil asi dříví do lesa, kdybych opakoval, že prevence a včasný záchyt vážných onemocnění nejenom šetří lidské životy, mnohdy je umí zachránit, a právě včasný záchyt je ten moment, který dělí osud člověka od toho, jestli se uzdraví, jestli bude dál se svými blízkými, anebo jestli to skončí špatně. Nicméně u těch screeningových programů chceme klást důraz, a klademe na bezpečnost a kvalitu, a takovýto kontrolovaný přístup volíme i u nově startujícího národního akčního plánu, který byl schválen vládou v rámci programu Zdraví 2020, a ten akční plán je screeningy a prevence vážných onemocnění. Mezi klíčové body tohoto národního akčního plánu patří ustavení Národní řídící rady a kompetenčního centra pro tento typ prevence tak, aby screeningy byly od začátku pod odborným dohledem. Řídící rada bude projednávat a schvalovat nejprve pilotní projekty a dozorovat jejich naplňování. Samozřejmě chceme i nadále podporovat velmi úspěšné běžící screeningové programy, jako jsou onkologické screeningy. Setkali jsme se tady při vyhodnocení screeningu mamy, screeningu děložního čípku a kolorektálního karcinomu, kde Česká republika začala dosahovat díky podpoře těchto programů velmi, velmi dobrých výsledků, i co se týče snížení mortality na tato onemocnění. Chceme ale iniciovat i nové pilotní programy u těch závažných onemocnění z oblasti onkologie, diabetologie, ale i z oblasti onemocnění pohybového ústrojí, jako je osteoporóza a podobně. Nicméně chceme, aby nejprve tyto věci proběhly pilotním projektem, aby byly vyhodnoceny jejich efektivita a účinnost, a teprve poté byly schváleny jako plošné screeningy. K tomu má sloužit právě i ten národní akční plán.